Čau lidi, v tomto videu se pokusíme opravdu toto spínaného zdroje. Je to zdroj proudu, má dávat 960 mA a napětí má kolísat od 32 do 42 V podle zátěže, tak aby tam bylo pořád těch 960 mA. Takže já vůbec nevím, co s ním je, proč nefunguje, takže ho jdem otestovat. K tomu použiju svoje superbezpečné testovací zařízení. Je to takto kabel s žárovkou a krokosvorkama a funguje to tak, že žárovka je ze strany fáze zapojená na zásuvku. Takže když tam zařízení do zásuvky, tak je to taková dobrá ochrana proti zkratu. Že když to zkratuju, tak se žárovka rozsvítí a nic špatného se nestane. Takže já tady zapojím sekundární stranu zdroje, tam zapojím 100W LED diodu. To teda nebude v žádném případě odebírat 100W, ale myslím si, že je to nejlepší zátěž, která zdroj zatíží v tom rozmezí, ve kterém je deklarováno. Tak teď to video všechno vidět a zapojuji do zásuvky. Tak a máme tady stroboskop, takže to vypadá, že to byly kondenzátory, protože zdroj neudrží napětí. A vlastně se kondenzátory vždy nabijou a až jsou nabité, tak se zdroj zapne, tím se zase vybijou a podpěťová ochrana zdroj vypne. Takže já si myslím, že se jedná buď to o tento kondenzátor ve zpětné vazbě, a nebo o vstupní kondenzátor. Kondenzátory jsou tady zakápnuté jakýmsi silikonem, takže já budu muset odstranit ještě silikon, aby šli ven. Takže vstupní kondenzátory jsem vyměnil a tuto chvíli si zdroj otestujeme znovu. Tak výměna kondenzátoru nepomohla, ledka stále blikala a já jsem strašně dlouho hledal chybu. Nic jsem nenacházel, všechno bylo úplně v pořádku, všechny součástky. A potom mě napadlo odpájit elektrolytické kondenzátory a takto si vzít horkovzdušnou pistoli a celý zdroj takto pořádně nahřát. Tím pádem se všechen cín rozpustil a znovu stuhnul a tím se asi odstranil nějaký studený spoj. A v tuto chvíli, když zapojím zdroj takto do zásuvky, tak se LED dioda krásně rozsvítí. Já doufám, že se vám video líbilo, že jste se dozvěděli něco zajímavého a já bych chtěl poděkovat za spolupráci firmě Elpro Profi, což je firma, která vyrábí především LED osvětlení a zajišťuje také jeho instalaci a dále spolupracuje s firmou Jablotron a vyrábí zabezpečovací systémy. Tady mám takto letáček, samozřejmě odkaz na firmu bude v popisku videa. A tato firma mě dala tento set LED pásku. Tady mám takto ovladač na RGB, adaptér, driver a samotný LED pásek. A o tento LED pásek já bych chtěl uspořádat nějakou soutěž na svém YouTube kanálu. Takže vás poprosím, abyste mi do komentářů napsali nějaký návrh na pravidla soutěže, jak by měla probíhat, kdo by to měl vyhrát a tak. A pokud tam najdu něco inspirujícího, tak soutěž uskutečním. Nechci použít něco tak obyčejného, jako bývá například nejvtipnější důvod, proč bys to měl vyhrát zrovna ty, ten pásek nebo tak. Ale chtěl bych opravdu nějaká zajímavá pravidla. Něco podle čeho se bude dát nějak reálně postupovat a v ten okamžik bude tedy soutěž o toto zařízení.